Ahoj přátelé a vítám vás u nového videa na kanále Karotka. Já mám pro vás naprosto fantastickou zprávu. Za prvé, v Hugo Bikeu spustili valentýnský slevy a za druhé, co hlavně, spustili svůj nový konfigurátor. A na to se dneska podíváme. Tož tak, pojďme na věc. Společnost Hugo Bike v podstatě jako jediná na českém trhu nabízí možnost nakonfigurovat si vlastní koloběžku. Nakonfigurovat si ji tak, jak byste si ji přáli. Tím pádem dám vám příklad, když si koupíte koloběžku za řeknu třeba 100 000, tak ní máte 1,75 Ah nabíječku. Vy, pokud chcete nabíjet rychleji, tak tu nabíječku vezmete, hodíte ji dopryč a koupíte si novou nabíječku. Ale u Hugo Bikeu si tu nabíječku můžete přikoupit rovnou. Stejně jako si můžete přikoupit různé příslušenství, jako je rám, třeba na box, sedlo, košík dopředu, zvýšení řídítek. Vlastně rovnou řešíte už v tom samotném konfigurátoru ty, řekněme, nedokonalosti, které by ta koloběžka mohla mít, či řešíte přímo to příslušenství, které byste na to mohli chtít. A v případě některého příslušenství si můžete být potom jistí, že je přesně vyrobena ten model, jako je sedlo nebo box, nebo třeba ten košík, ten teda asi bude univerzální, a bude to spolu zkrátka a jednoduše fungovat. No a tohle je obrovská výhoda toho, když má někdo konfigurátor, že vy si tu koloběžku poskládáte zkrátka jednoduše podle sebe. A kromě toho, že si můžete vybrat jako nějaký příslušenství, vejšku, řídítek a tak dále, tak si můžete vybrat i co navíc barvu a baterii u spoustu modelů. Tady si vlastně volíte, jaký chcete dojezd, jak chcete silnou baterku, jestli na tom třeba ušetříte, dáte ty peníze jenom, nebo jestli tam prostě naboucháte doplna. A u některých modelů si můžete vybrat i dokonce výkonovou variantu. Co jsem taky zmínil, je barva. Tím pádem vy vidíte, že moje X-ko má černé rávky s zlatou výplní, je lakovaná do černa, mám tady zlaté polepy. A vlastně nápis Hugo není potom ani černý, ani zlatý, ale je takový, řekněme, tmavě šedý. A tohle všechno já jsem si nakonfiguroval u Hugo Bikeu, když mi ho před rokem vlastně vyráběl, nebo když jsem to před rokem s nimi řešil. Problém byl ale v tom, že celá tady ta konfigurace vznikla na základě toho, že já jsem jim to napsal. A oni mi napsali, jo, to bude pěkný, což vám napíšou vždycky, že to bude pěkný, kdybyste na to chtěli třeba hovínkovou s oranžovou. Když znědá s oranžovou k sobě docela jdou. No každopádně, nyní v tom konfigurátoru už vidíte, jak ta vaše koloběžka bude vypadat. Ještě než se na ní ale společně podíváme, tak mám pro vás vlastně o něco lepší informace, a to je to, že Hugo Bike v tuto chvíli spustili valentýnské slevy. Když to vezmeme od úplně toho nejvyššího, nejbrutálnějšího a nejlepšího, co mají, Hugo Bike Sex, teda sen, sex je podle mě lepší než sen, takže by se to mohlo jmenovat sex. Tak na tady ten model vám nabízí instantní slevu 15 000 Kč. Pokud byste chtěli něco šíleně výkonného, ale ne tak úplně brutálně drastického, jako je sen, tak si můžete pořídit Hugo Bike Big One X, což je teda to, co na čem zrovna sedím, se slevou 20 000 Kč. Což je jako masakr. Pamatuju si, že jsem pro ně točil videjko někdy loni, že měli slevu na všechno 10%, takže na X jste mohli ušetřit nějakých 15 000, letos je to 1020. Spoustu z vás se možná říká, proč řešit teď, v tuhle chvíli, na jaře, nebo na začátku roku, koloběžku. Protože ta vaše koloběžka se bude vyrábět, tím pádem budete mít ready až právě třeba na tu sezonu, protože ta doba dodání je třeba měsíc, já to teď nevím, jenom jako střílim od boku, je třeba měsíc, takže pokud byste chtěli Huga, tak teď je vlastně ten správný moment to začít řešit, protože za měsíc, což je třeba nejrychlejší možná variant, kdy budete mít vyrobenou, tak už jako bude fakt pěkně, protože bude sakra březen a nebude minus 5 stupňů, jako je právě teď. Takže tak. Ale kromě toho, že teda na sen máte 15 000, na X-ko je 20 000, tak na všechno ostatní, na Big One S, na Sunnyho, Sunny X, je sleva 15%, což je jako fakticky pěkný. Takže tady máte vlastně asi nejlepší slevovou nabídku, kterou můžete i jako v procentech mít na českém trhu. Takže mi hoďte do komentáře, co na to říkáte, na ty ceny. A my se nemůžeme společně podívat na konfigurátor. Tak, mám tady už na telefonu otevřený konfigurátor Hugo Bike, který najdete na hugobike.cz/objednávka. Je možné, že ta adresa se bude měnit, takže doporučuji si dát prostě do Google Hugo Bike konfigurátor, někam to vyleze. Mám tady teda mobilní verzi, ta se trošičku liší od té počítačové v tom, že na té počítačové lépe i hned vidíte tu koloběžku, kterou si konfigurujete, takže vám doporučuji dělat to na počítači. První věc, co si můžeme vybrat, je typ koloběžky. Dáme Big One, pak je tady Big One S,
X-ko, Sunny X a Sen 16 a 20. Sen v tuhle chvíli ještě je opravdu jako coming soon, jak tam píšou, to znamená přijde brzy. Když si vyberu třeba Big One S, tak rovnou se mi rozbalí konfigurace, kde nabíječka 3A je v ceně. Můžu si připlatit 800 Kč za 4A. 800 Kč za 4A je dost jako fair cena, 10A už je potom docela drahá, je to 3400 Kč, jenže je nutný říct, že myslím si, že v běžném prodeji byste takhle silnou nabíječku sehnali asi za podobné peníze. Dále potom si můžete vybrat baterii, je tam základní 30Ah, nebo si připlatit 25 000 za baterii 35Ah. Můžete si vlastně připlatit i za vzduchovou vidlici, kterou já mám myslím tamhle, a to je cena 5 000, nebo brzdy Magura 7,5 000. A taktéž si můžete připlatit za středový displej, jako mám já, to je ten velký. Plus je tady i možnost za 3 kilča hodit dozadu motorkový plášť. Doporučuji, pokud si hodláte koupit něco silného. Tak, to jsme si vzali ty základy, já vám ještě ukážu, co je u SK. Tam je stejně tak nabíječka, už si ale nemůžete připlatit za baterii. U XK je to vlastně stejné, taktéž připlácíme za baterii, vzduchová vidlice a brzdy Magura jsou standard. U Sunny X opět si můžeme připlatit hydraulické brzdy anebo hydraulické brzdy Magura. Lepší displej u Sunnyho XK potom. Tak tady máme brzdy Magura, tam už jsou hydrauliky v základu. Já si dám svůj Big One X a podívám se, jak to tady máme. 3A je v ceně, já už tam mám v tu chvíli 10A. Motorkový plášť nemám. Když si jížím dolů, tak tady je výběr doplňků, sedačka mám, blinkry jsem si nevzal, přední košík jsem si taky nevzal, zvoneček taky ne, nosič boxu a sedačky tam mám, box zadní mám také, při zvednutí řídítek na vyšší postavu nemám, protože jsem prcek. Kontaktní informace, Aleš jezdil rychle, to je pěkný, to je moc pěkně vymyšlený. A dole úplně vidíte vaši koloběžku, která je v tuhle chvíli zeleno-fialová. A já si můžu vybrat tady rám, že chci černej, sjedu si dolů a rám mi zčernal. Pak tady mám ráfek, ten mám taky černý v tuhle chvíli, barevné otvory v rávcích se dám teda oranžové, polepy taky oranžové, písmena Hugo rám schválně bílá. A tady rovnou vidíte už, jak vypadá vaše koloběžka, což je naprosto prostě jako geniální, že to rovnou člověk jako vidí. Samozřejmě vy moc dobře vidíte, že ty barvy, je tady nějaká základní paleta barev, takže to není úplně nějak, řekněme, bohaté, můžete si tam samozřejmě naklikat jako úplnej ošklivý nesmysl, fuj, to je hnusný, jak ranní stávání. Ale co je důležité říct, je to, že samozřejmě pokud byste chtěli nějaký specifický barvy, jako je tady příplatek za metalízu, luminescenční anebo chameleon, tak je to potom o tom, že s tou firmou komunikujete. Jo, že oni do toho konfigurátoru nedali úplně veškeré blbosti, co vlastně nabízí, ale že s nima komunikujete a sami si to můžete nakonfigurovat. Dole už teda potom, jak už jsem říkal, to příslušenství a samozřejmě kontaktní údaje. Když se podíváme na Sen 20, základní 10A nabíječka je v ceně, můžete si připlatit 15A. Motor v základu má 7 kW, s příplatkem je 10 kW, baterie v základu 55Ah a dá se tam dostat až 110, dvakrát větší baterka, 110Ah, je neskutečný brutál. Vidlici si můžete měnit, brzdy základní MT5Ečka, což mám i já, jsou v ceně, můžete si připlatit za MT7Ečka a potom tady je výběr vlastně designu. S tím, že tenhle ten výběr designu ještě neexistuje nebo nefunguje, protože logicky X-ko nemá svoji finální variantu. Tak co říkáte na valentýnský slevy a nový konfigurátor od Hugo Bike? Mně je úplně jasný, že mi polovina z vás napíše, že Valentýna neslaví, protože je to imperialistický svátek ze Spojených států amerických. Já si myslím, že žádný den není špatná příležitost na to, abyste své lásce koupili květinu. Mějte se strašně moc krásně, čekám na vaše komenty a zase příště. Čau!